Ahoj děti, podíváme se na stranu 42, je nadepsána trojúhelník. Na úvodním žlutém rámečku čtu vrcholy trojúhelníku, strany trojúhelníku. Aha, tady půjde asi o nějaký základní popis trojúhelníku, takže se dívám na video, pouštím video a jdeme na to. Trojúhelník. Vrcholy trojúhelníku popisujeme velkými tiskacími písmeny. Vrcholy na obrázku jsou Vrchol A, vrchol B, a ještě vrchol C. Takže máme vrcholy. Strany trojúhelníků jsou úsečky, které mají krajní body ve vrcholech trojúhelníku. Zapisujeme je jako úsečky AB, BC, CA. Nebo malými písmeny ABC. Strana A leží proti vrcholu A. Ukážeme si to. Uh -huh. Takže toto je strana, která leží proti vrcholu A a nazýváme ji A. Strana B proti vrcholu B a strana C proti vrcholu C. Tak to máme. Strany. Při zápisu trojuhelníku nebo v zadání úloh můžeme použít znak tento trojuhelník. Nyní vidím body. Bod S, bod T, bod U. Body, které náleží trojuhelníku. Tak to zapisujeme. Vrchol A, vrchol B vrchol C, čili trojuhelníku náleží jeho vrcholy, bod S, body, které leží uvnitř, bod T, body, které leží na stranách, body, Bod, který nenáleží trojuhelníku, tak to zapisujeme, je tady pouze jeden a to je ten, který leží vně. Trojúhelníku. To je bod U. Takže jsme se seznámili s čím? Jak popisujeme vrcholy? Že strany můžeme popisovat jako úsečky nebo malými písmeny. Proti vrcholu je vždycky název strany stejný: proti AA, proti BB, proti CC. Ještě jsme si připomněli, které body náleží trojúhelníku, vrcholy ty, které leží na stranách a ty, které leží uvnitř, no a body, které nenáleží trojuhelníku, body, které leží vně. Tak, základní informace o trojuhelníku.